treba dir. Je? To nic, slečno Filipová, vážně. Slečno, co se děje? Nic, díky, pate, vážně, dobrou. To je Jordan, co se děje? Prosím policii. Televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, Petr Oliva. Tajemný hlas. Tak vy říkáte, že měl masku. Lyžařskou kuklu. A už se vám to někdy stalo? Když jsem poslední týden šla domů, tak jsem pokaždé slyšela nějaké kroky. Jen kroky? Až do dneška. Dnes volali i mé jméno. A pak byl u výtahu ten v masce. Oznámila jste to už dřív? Ne. Proč ne? Jak oznámit, že slyšíte kroky? Byla jste vyděšená? Někdo vás sledoval a... Na rozdíl od toho, co si myslíte, seržante, nejsem příliš bojácná. Nic si nemyslím, slečno Grantová. Ale ano. Myslíte si, že jsem hysterka, která hledá pozornost a přehání to? Ty pozdní příchody jsou časté? Nic neobvyklého. A dneska? Kde jste byla? Šla jsem na večeři. Jen sama? Ne, s přítelkyní. Děláme spolu. Stýkáte se i s muže? Ano. A máte přítele? Teď ne. No, já o tom podám hlášení, ale... Ale když jsem nebyla obtěžována, přepadena nebo zabita, tak nemůžete nic dělat, že? Myslíte, že je to planý poplach? Zdálo se vám, že je nervózní? Ne, pane, to jistě ne. Ale nikdo nic podobného nehlásil. Nikdo z obyvatel domu nic neviděl. Nic podobného. No, nechte to tu. Díky, seržante. Pane. Majore Kauli, musím říct, že mě váš zájem překvapuje. Jistě si myslíte, že je zíčkaná bohatou a vlivnou rodinou. Ale já mám pocit, že si nevymýšlí. Dvojité V. Jo, to je odpověď, ale musíš přemýšlet, co předchází odpovědi s dvojitým V. No, tak mě omrač. Promiňte, pane Wagnere, je vaše jméno s jednoduchým V?
Neviděl jste, že couvám? Couvala jsem podle předpisů. Promiňte, může za to, ano. Co prosím? Jo, a co mám dělat? Tohle bych asi dokázal spravit. Ano? Místo je vaše. Díky. Jo, další způsob, jak se spřátelit. Na neurotičku vypadá docela sebejistě. Můj šarm jí udolal. Dar nám můžete poskytnout, jakou formou chcete, pane. Preferujeme šeky a bankovní převody, ale můžete přinést i hotovost. Děkuji. Charita z Susan Grantová. Halo? Halo? Susan? Susan! To jsem já. Ahoj, Henry, ahoj. Kávu? Ano, černou. Je ti něco? Vypadáš unaveně. Ne, to nic. No. Díky. Sakra. Společnost za svobodu. Henry Laughlin. No. To potřebuje čas. Naschle, Susan. Naschle. To je místo omluv. A opravil jsem to svět. No. Co mám říct? Co zajít na skleničku? To nelze odmítnout. Děkuji. Nějak se nám to protáhlo. A vy jste mi o sobě ještě nic neřekl. Ale ano, mám rád dobrou společnost, dobré jídlo, žhavé slunce a pivo. To dělám pro vládu znamená co? Jak říkám, jsem státní zaměstnanec. To jsou třeba i dopravní policisté. Dělám pro tajnou službu. Teď bych vám asi měla říct, to je úžasné, vy jste špion. A vy byste odpověděl, ne, to vlastně je jenom papírování. No, vlastně je to jenom papírování. Stačí to? Bylo to hezké. Ano. Prima, vy jste mi ale neodpověděl. Musíme se sejít. Ano. Vyjdete si někdy? Jak kdy. Není tam někdo ve vašem voze? Chvějte se. Bála jsem se o vás. Co váš vůz? No, nic to není. Pojďte, co je z vás? Ano, díky. Jste zamlkla? To nic. Byl to pěkný večer. Díky. To moje zadní světlo vás muselo dost stát. To nic, dělám to často. A co když se z řidiče vyklube stará bába? Záleží na štěstí. Pozvala bych vás dál, ale už je pozdě. Jo, to jistě. Zavolám.
Dobře. Dobrou. Dobrou. Susan, jsi to ty? Mami, to jsi ty? Ano, stalo se něco? No, víš, promiň, upadl mi telefon. Jak se máš? Máš divný hlas. Jsem unavená, ale to vyřeší spánek. Volala jsem ti celý večer. Byla jsem pryč. Samozřejmě. A stavíš se tento víkend? To nevím. Ale no tak. Kuchař tě chce vykrmit. Myslíme, že... No tak, mami. Právě mám za sebou večeři s... Báječným mužem. Ano, je něco. Doufám, že ses nezapletla s dalším z těch podivných snobských mladíků. To ne. K těm mám daleko. Ale víc ti o něm neřeknu. No dobře. A běž si lehnout. Dobrou noc, zlato. Dobrou noc. Večeři s báječným mužem. Je to někdo od tebe? Takový popis nesedí na nikoho z nich, ale ano, myslím, že ano. Dobře. Vím, že se něco děje. I když byla malá, tak nikdy nepřipustila, že se bojí. Všechno v sobě skrývala. Zajímalo by mě, po kom to má. Nezdržuji tě příliš, Georgi? To bych neřekl. Ne, já si nestěžuji. Sedím tady, piju nejlepší sladovou whisky v tomto překrásném domě a vzpomínám. Anthony byl v tvé společnosti daleko raději než s kýmkoliv jiným. Byl to skvělý muž. Když ještě žil, tak si k nám moc často nezašel. Čekal jsem pouze na pozvání. Postarej se o Susan, je mu největší poklad. Tu máš. Ten sandwich je s játrovkou. Jo. Já ji nesnáším, a ty to víš? Já ji taky nesnáším. Tak proč to koupil? Byl tak sám. A vůbec nikoho nezajímal. Nějaký starý prase dostalo sekerkou a teď tohle. Ještě ji nikdo nevyhodil z okna, co? Ty nevěříš, co? Bohatý dítě, který ubíjí čas tím, že sbírá peníze pro charitu. Čas se vleče. Možná chce jenom přitáhnout pozornost. Je hezké, tohle nepotřebuje. Proč se do toho pustil Kauli a co tu děláme my? Neslyšel jsi, co říkal? Nalepte se na ně a dejte mi vědět, zda ji někdo obtěžuje. Řek jen to. Jo, to znamená tajně a nás. Mohlo by to být horší. Mohla by být 120 kilo a knírek. Co víš o té jejich charitě? No, zdá se v pořádku. Sbírají peníze pro domov důchodců, pro siročince a tak podobně. Jediným červem v jablku se zdá být takzvaná společnost za svobodu. To zní podezřele. Hlavně to není žádná charita. A potom jedou kampaně za propuštění všech politických vězňů. Vede to nějaký Harry Laughlin. Ty nejíš ten tvůj sandwich. Nechceš ho sníst ty? Nemůžu tady prokecat celý den. Oh, to byl den. To jo. Naschle. Pa. Tak co je? Při 7 průstředí. Udělejte počítačovou kontrolu modrýho Vauxhallu značky EFYH407V. Konec. 237. Ústředí pro 37.
Na daný vůz tu nic není. Konec. Jo, díky. Dvě libry 49, prosím. Blbej vtip. Kdo by to mohl udělat? To nevím. Váš bejvalej? Někdo, kdo se nedokáže vyrovnat s odmítnutím? Nevím o nikom. Nevšimla jste si někoho v samoobsluze? Někoho známého? Ne, nikoho. Kdo si všímá lidí v samoobsluze? Jo, všichni se dívají na ceny, že jo? Bav! Henry! Promiň. Šel jsem kolem... Ale ty máš návštěvu. Pojď dál. Ne, díky, ne. Snad jindy. Takže zítra v práci. Dobře. Nechceš zajít na skleničku? Ne, vážně ne. Měl jsem zavolat. Takže zítra. Dobrou noc. Dobrou. Ten chlap nás poslouchal za dveřma. Ne, to těžko. To jistě ne. Kdo je to? Dělá pro nás. Henry Laughlin. Bydlí naproti. Fešák. Váš obdivovatel Susan? No tak. Je starý. Tyhle nestárnou. Když jsem vás volala, dovolala jsem se na ústřednu. S kým jsem to mluvila? Se spojovatelkou. Sehnali vás rychle. Zrovna jsem tam volal. Mám odnést toho pavouka? No, kdybyste mohla. Jsem ve službě. Poslyšte, až teďko odejdu. Zamkněte. Ano? Teď mluvíte opravdu jako špion. Fajn, dobrou. Jdeme. Díky. Laughlin pobyl 4 roky v Ljubljance, ale na sebe se nedostal. To měl teda štěstí. To jo, jinak by tu nebyl. Byl při povstání v Maďarsku. To už je dávno. V 60. letech založil společnost za svobodu, která bojuje za politický vězně. Náročně. Jo, a nemá moc rád tajný. Mrzí tě to? Napsal hodně knih o zlech tajných organizací. 1959 cesty zla, 1963 tajný spolek, 1968 nepřítel mezi námi. Pěkný blázen. Jo. Ale nebude už takový blázen. Pozor, už jde. Hej, zkusí tentokrát nestratit, jo? Sedm pro ústředí. Ano, jsem si vědom, že na vás činí nátlak, excelence. A právě to řeším. Ano, naschle. No,
Ten její novej přítel začíná být na obtíž. Laughlin je nervózní. Odstraňte ho. A až to uděláte, možná, že ta dívka bude mít smůlu a bude u toho taky. Dobře, pane. Haló? Ano, vody jsem v pořádku. Ano, zamkla jsem i na řetízek. Přijďte to zkontrolovat. Jak to, že mi nevěříte? Ano, vše v pořádku. Dík za starost. Pa. Haló? Haló? Jste v pořádku? Ano, body v pořádku. A zamkla jste úplně všechno? Ano, zamkla jsem i na řetízek. Tady. Mrňavý, co? Magie. Ha. A co ten hlas? Ten, co volal mé jméno? Jednu po druhém. Už to dlouho nevydržím. Proč? Proč zrovna já? Co jsem udělala? Jen klid. Dáme si skleničku. Vy máte bratra, že jo? Je blondiák? Neville? Jak o něm víte? Poptal jsem se. Co ho trápí? Dluží peníze. Moc? Nepříjemným lidem. A chce od vás pomoc? Ano. Jak to víte? A uděláte to? Už nikdy. Musíme si povídat o tom. Bože světlo. Jen klid. Jenom žádnou paniku. Bože, že jsou to ti... Kde jsou pojistky? Přecíni, skřínka na pravé straně. Malý zázrak techniky. A teď se snažte spát. Vedle. Nikdo. Byt je prázdný. Kam chcete jít? Buďte tu.
Susan. Kdo je to? Já, Body. Ověste to. Slyším, zatím konec. Nevidím nic zvláštního, počkám na doktora. Takže si nic nevymýšlel? Zřejmě ne. Nechali nás odejít a jenom tak. Jednoho jste znal, že ano? Chtělo jste, aby mě zatkli, nebo co? A zbraň? Ani je nezajímala vaše prostě zbraň. Prostě zapomněli, stačí? Tenkrát jste do mě naboural úmyslně. Už rozumím. Dostal jste za úkol mě chránit, hm? Stojíte za to. Co víte o tom mrtvém? Kdo to je? To zjistí oni, teď si nasedněte. Už si vzpomínám, ten váš hezký známý, pan Doyle. Hezké, jo. Seděl s vámi nastupte v autě. Si. Ano, nastupte, to vím určitě. To vás to mám zapáčit, nebo co? Nemůžete mě zapáčit, můžete jen něco páčit, nebo vypáčit, ale zapáčit ne. Tak hezké. Nahoře na pravém stehně mateřské znamenko, očkován byl na pravé noze. A není z Jižní nebo Střední Ameriky? Mohl by, ne? Mohl. Ale krevní skupina zabarvení kůže všechno ukazuje na britské rodiče. Lituji. A co hezký má, hm? Počkám na otisky prstů. Poslední šance. Dík, doktore. Prosím. Říkala jsi, že přijdete na večeři, ale na snídaní, to je vážně milé. Říkáš, že za tebou málo jezdím. A že máš brát přátele. Třeba se vaše dcera změnila, paní Grantová. Oživili jste můj víkend. Řekněte, pane Body, kde děláte? Dělám pro tajnou službu. Zajímavé. A koho chráníte? I tebe. Mě? No, dělám pro vládu. Nemohu říct, že by se o mě vláda nějak starala. Když zemřel otec Susan, zanechal hodně peněz. A co mi vláda zajistila po pohřbu? Jen samé daně ze všeho. Teď sotva nakrmím kočku. Mami, si bezostyšná, vždyť máš balík. Hledáte tu zlatý důl, pane Body? Jak jinak, paní Grantová? Líbí se mi, Susan. To je něco. Edward James Smith. Kdysi zatčen a propuštěn. Pro nedostatek důkazů. Ultrapravičák, člen mnoha stran, jak v Evropě, tak v Jižní Americe. Patrně vrah. Škoda, že umřel tak brzo, že ano? Body by ho nezastřelil, kdyby měl jinou možnost. Já už vědí, že chce jí pět. A nebo se teď stal obtížným svědkem. Ten ale dokáže lidi naštvat, že jo? Zásilka pro pana Laughlina. 17, třetí patro. Díky. A stála. Jakoby nic. Jak se jmenuje? Velká teta Matilda. Na matku jste udělal dojem. No, chceš dceru, získej matku. Chcete získat dceru? Ne, to je snadný. Takže dík. Podle vaší matky nemám konkurenci.
Žádnýho pořádného chlapa, že jo? Všechny je nezná. Ach, bože. Ahoj, Neville. Kdo je to? Já jsem Bory. Matka je doma? Ano. Můj bratr Neville. Lesk starého světa, jak jistě vidíte. Proč? A proč ne? Jen pár tisíc pro tebe nic není. Vždyť to víš, Neville, už mě nebaví ti říkat proč. Tentokrát je to jiné, přísám. Kolikrát jsem to už slyšela. Kolikrát jsem mu zaplatila tvoje dluhy, abych potom znovu viděla tvoje další stejné hloupé chyby. Susan ti zas dělala kázání? Ne, nedělala nic. Neville, je ti 27 a už jsi zbankrotoval dvakrát. Jsi spásou každého podvodníka, který ti přejde přes cestu. Dát ti peníze je jako dát malému dítěti zbraň. Tak jo. Tak mi teda pomůže někdo jiný. Doufám, že jsem příliš neobtěžoval. Pana Masona, prosím. Právě tady není. Můžete mi vyřídit, aby zavolal Henryho Laughlina? Naléhavě. No, co jste zjistil? Ta holka odjela k matce. S přítelem. Dostaneme ji. Už to mělo být. Tohle jste vy? Byly to krásné časy. Stýská se mi po manželovi. To už stačilo. Příště mohu vytáhnout promítačku, já u bazénu v Cap d'Antibes. A proč ne? Mám rád filmy. Neville, můžu za to. Celou dobu jsem za něj platila jeho dluhy a vždycky se to ještě zhoršilo. Ale kdepak? Je přece dospělý, tak ať se to zařídí. Zapnula jsem vám elektrickou deku. Jste nerad? Vypnu ji, až půjdu kolem. Dobrou noc, pane Bodě. Dobrou noc. Dobrou, Susan. Dobrou. Nemáte radost? Dík, že jste přijel. To je součást mé služby. Proto to děláte? A co? Riskujete život. Vždyť je můj. Já nevěděl, že paní Grantová není vaše matka. Rodiče zahynuli při havárii. Já vím. Říkala to. To hodně vysvětluje. Co? Jste samotářka. Jako vy? Kdo ví? Mrzí mě ta deka. To nic není. Váš pokoj je tam. Tamhle? Mhm. Jo. Dobrou noc. Dobrou.
Šel jste po stříbru a chtěl jste ho uspat chloroformem. Jasně. Co ten váš přítel, který ho zabili? Ten šel taky po stříbru? Nevím o tom, že je někdo mrtvej. Ani o tom, že někdo vystrašil mladou ženu k smrti? Nevím. Haló? Laflin? Tady Mason. Nemohl jsem se včera dovolat. Jo, poslyšte. Možná je pozdě. Pojďte sebou. Zadržujete pana Raymonda Millera? Jeho právník? Ano. Dobrý den, pane Millere. A hlavně klid. Do večera budete venku. Chci mluvit s panem Mysnem, prosím. Obávám se, že to momentálně není možné. Kde sedí, tady? Pane! Pan Mason. Tak moment, kdo jste? Doyle. Promiňte, pane, ale... No, to nic, slečno Wilksová. Znáte se s panem Laflinem? Zastupuji ho v jistých záležitostech. Jo, před hodinou jste spolu telefonovali. Odposlech. Tak to moment, pane. Doyle, žádný zákon jsme neporušili. Zdá se, že váš klient spáchal vážný trestný čin. Stávej, Millere. Pak odešel? Víc jste ho neviděl, jo? Dobře, díky. Stříkli mu ze zadu do krku kyanid. Čistej? Jo, čistej kyanid. Ta dívka je v práci? Jo, je tam body. Myslím, že se nám zamiloval. Doufám, že se z něj nestane snílek. Po celý život jsem bojoval proti neviditelným vládám a bezejmenným uzurpátorům moci. A vy je teď pošlete na mě! Nic takového jsem neudělala. George Cowley byl přítel mého muže. A když byla Suze v nebezpečí, chtěla jsem, aby na ní dohlédl. Je to velký bratr. Duch v šedém obleku, který se zodpovídá buchvíkom. Ochraňuje Suze a to je má jediná starost, když se nestaráte vy. Vím, proč ji obtěžuji. Už jsem s tím skončil. Bůh mi pomoz. Bauer? Ano? Jsem Mason, jsem právník. Zastupuji pana Laflina. Já vím. Řekl mi, abych vám předal tuto věc. Jo, díky. Uh-huh. Bauere! Čtyři, pět pro 3-7. Ztratil jsem Bauera. Ale ty pásky mám. Vyhlásil jsem poplach. Jo, rozumím. Haló? Slyším. Tak to není. Splnil jsem úplně všechno. Ne, moment. Poslouchejte.
Pa, Susan. Pa, Jane. Měj se. Ahoj. Ahoj. Susan Grantová, Charita. Ano, jsem. Chcete nám dát peníze? A kolik nám chcete dát? To je velkorysé. No, řekněme, že je to otázka svědomí. Ale třeba byste mi mohla poradit, jak bych mohl své peníze utratit. Jistě. Naším úkolem je schánění peněz na jídlo a další zboží prohladovějící z celého světa. A všechno si zajišťujeme sami. Nic není náhodné. Všude máme lidi, kteří pro nás dělají. Dohlížejí na rozdělování peněz a distribuci jídla a ostatní zboží. Máte ještě nějaké otázky, pane? Haló? Jste tam ještě? Haló? Slyšíš? Tak, a teď přijed s autem pod schody. Běž! Tři sedm. Mám tu problém. Dejte mi Alfu a 4-5, ale řekněte jim, ať nemluví do vysílačky. Nemluvit do vysílačky. Konec. Tak, kam jedem? Tak jeď! Jo, ale mám je doleva nebo doprava. Doleva a pak na jich přes most. Na jich a přes most, no, vy jste šéf. Jasně. Nakřižovat se doprava. Máš to 4-5? Jo, A24. Teď 5 kilometrů rovně. A kam zvůdli? Já ti řeknu, prostě jeď. O, paráda, prostě jeď. Co s ní uděláte? Zmlkni. Nejdřív jí chcete vyděsit a teď chcete... Moc chytrý. Tak chytrý, že bych tě mohl za to zabít. Dobrý pokus, ale moc mluvil. Kam to jedou? Tady doprava, pak hned doleva. Pane, zachytil jsem jeho signál. Může to být letiště v Pedli? Možná. Spíš určitě. Jeď tam. Policie už uvědomila všechny své vozy. Bauer je zřejmě ozbrojen a má tu dívku. Teď vlevo a hned vpravo. To je tajemná cesta, co? Pro tebe možná. Dej mi klíče. A vypadni. Fajn. Jdi po dráze s rukama nahoře. Něco zkus?
a je mrtvá. Jdeme! Dovnitř! Co děláš? Nech mě, hledám klíče u tamto. Henry Laughlin je idealista a odvážný muž. Jeho odanost svobodě politického myšlení je absolutní. Když za to bojoval sám, byl neotřesitelný. A teď, když se rozhodl, že zveřejní tyto důkazy o mučení politických vězňů ve Střední Americe, chtěla mu v tom vláda té země zabránit. A našla způsob. Ohrožovala život jeho dcery. Vás, Susan. Není můj otec. Rodiče jsou mrtví. Jen matka je mrtvá. Když jste byla malá, vašeho otce zavřeli do vězení. V té době byla dohodnuta vaše adopce. Když vašeho otce propustili, viděl, že je vaše štěstí zajištěno a nechtěl ho narušit. Chcete mu to zase vrátit? To mladík mi radil, co mám dělat s růžemi, George. Ano? Nevíte, že jsem zahrádkář. S růžemi je pořád spousta práce. Je to tady jak v zámku šípkové růženky. V českém znění dále hráli Sabina Laurinová, Jana Vychodilová, Jiří Plachý, Michal Pavlata, Jiří Havel, Ivan Jurka, Miriam Chytilová a další. Překlad David Pertl, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.
Televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek a Petr Oliva. Nedotknutelní. Kulturní ataše. Oficiální kulturní vrah. Nemáme nejmenší důkaz. Musel to být ráhat si Regione, je to jeho styl. A víme, že opouštěl vyslanectví přibližně ve stejnou dobu. Znám zprávu, Kauli. Souhlasím s vámi. Byl to bez pochyby on, ale nemáme důkaz. Musíte mít důkaz, abyste ho vyhostili? Aspoň něco. Oficiální hledisko říká, že nechceme narušit současný vztah mezi našimi zeměmi. Bude zabíjet dál, vraždit takzvané nepřátele státu. Zvláštní oddělení ho sleduje. Předpokládám. Ano? Promiňte si, Regione, je tady pan Rahat. Vím, že s vámi nemá schůzku, ale trvá na tom, že vás musí vidět. Prý to velmi spěchá. Ať vejde. Že by se přišel udat sám? Kdo ví? Pan Rahat si jde. Si Regione. Omlouvám se, že jsem trval na přijetí, ale tato záležitost nesnese odkladu. Jistě. To je pan Kauli. Pane Ráde? Pane Kauli? Slyšel jsem o vás. Jste mnohem menší, než jsem myslel. To Jindřich VIII. Také. Raději vás opustím. Ne, ne, kdepak. Zůstaňte, pane Kauli. Tohle se vás týká. Musím vyslovit nejostřejší protest. Proti čemu? Proti faktu, že jsem sledován. To snad ne. Ne, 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 ne. Neskoušejte to popírat, Sir John. Tohle dobře znám. Jako kulturní ataše? Mnohem méně, než myslíte. Jistě podniknete veškeré kroky k nápravě této situace. Považujte to pouze za neformální stížnost. Doufám jen, že nebude potřeba podávat protest oficiálně. Děkuji za přijetí, Sir John. Pane Kauli? Nestydatý chlap. Ale má i své přednosti. Konečně vás vyvedl z míry. Musíme něco udělat. Vy to musíte udělat. No, už na to myslím. Ale možná si vypůjčím vaši dceru. Musí to vypadat dobře, víte? Víte, že jsem neoficiálně zasloubená. Hrajte to jako roli, nic víc od vás nechci. Nejsem herečka. Já jsem se vlastně taky oženil. Celý pět. Pane Halisi. Dobrý večer. Hledáš pana Halise? Jo. Řekl mi, abych dával pozor na nový tváře. Co jsi objevil? Ještě nevím. Jsem tu už třetí noc po sobě. Lidi procházejí. Dost mluví. Pamatuj si, že s věkem přijde zkušenost. To je on. No, tomu se vyplatí věnovat. Dobře. Přeber ho, Nero. Až bude zralej. Stýskalo se vám? Dnes budu mít štěstí. Hoši už čekají vzadu. Konstábl Fisk, Ray Doyle. Ahoj. Zdravím. A to je
Harry Taylor. Zbalíme ho? Jo. A za co? Za okounění? Za maření výkonu služby? Za tohle. Někdy vyhrávám. Jo, a teď jste prohrál. Vrátím se. Kdykoliv. Řekněte a můžete hrát. Kdykoliv. Jo. Díky. Ještě, že nemusím domů pěšky. Měl jste úspěch? Máte, co jste chtěl? Máš tam, jo. Vy jste se převlekla. Polila jsem se vínem. Jeď delší cestou, Jamesy. Co v tom máte? Verzajk? To není moje. No jo. Já tu tašku otočte se, ruce na zeď. No, otočte se. Vždyť jsem to skoro zakopl. Otočte se. Otoč. Rychle, pryč. Utíkej. Jsem dlužník. Člověk tu narazí jen na darebáky. A pak Verzajk je můj. Můj stán. Co seš jako? Pro lidi jako ty terapeut, chceš? Jo. Praštit Poldu je radost, zvlášť když to k něčemu je. Myslím to vážně. Chlapa jako ty tu potřebujeme. Popřemýšlím o tom. Za 5 korun ročně tě hned můžu zapsat. Dej mi vědět, kdybys věděl, kde jsou prachy. Uvidíme se ještě? Dost možná. Zavolám ti. Chceš si užít. Blondýnky štíhle s dlouhýma nohama, to je jeho vkus. Aspoň se zdá. Má 2-3 týdně v každém počasí. A chodí za ním jako ovečky. A nedozví se to? Ona mu nic... Ne, pochopila to. Dobře, dobře. Kdykoliv budeš chtít odvetu, stačí říct. Velkou whisky. Já. Říkal jsem... Měl jsi radši zůstat doma. Dáš si? Tonik. Já chci hrát o víc, Nero. Rychle. Jakmile budeš mít na vyšší sázku? Prachy seženu. Jo? No, ve městě se hraje obalík a často. Ale dostat se mezi ně, to bys musel být Rothschild. Bez omezení? Bez omezení. Tak jo. No, počkej, jen jsem o tom slyšel. Netvrdím, že tě tam můžu dostat. Jiná úroveň? Ne, úplně. Kontakty mám. Tak to domluv. Hele, aby tě pustili do hry, musíš složit 2 tácky předem. Maličkost. Jo? Já je seženu. To už jsem slyšel snad 100krát. Klid, já je seženu.
Slyšel jsi o syru Johnu Teringemovi? Jo, to je moc velký zvíře. A co má být? Jeho dcera si mě chce vzít. Já s tím Rolsem? Co tě jsem včera přivezla? Jo, tobě nic neujde. Tak vidíš, že mám ty kontakty. Jen jestli je máš ty. Kde tě najdu? No, taková věc se nedá domluvit jenom tak. Musím se poptat. A pak ti zavolám. Ale ne. Prosím tě, ale bacha, mám tady vypadlou blombu, jo? No, nic se neděje. Dám ti levej hák, nic neucítíš. Myslíš, že prachy se ženem? To nevím, pane. Je trochu záhadný, ale pohybuje se ve správných kruzích. Chodí s mladou Teringemovou. Klárou Teringemovou. Dobrý kontakt. Její otec má vliv na ministerstvu. Je to bohatý člověk. Vyplatilo by se vybrat mu barák. A tenhle body by nám mohl dát potřebné informace. Proklepně to. Co? Ale pane Halisi, vždyť to neroříká. Chodí přece s jeho dcerou. Harte, kolikrát už jsi seděl? Pětkrát. A víš, kolikrát já? Protože jsem moc opatrný a do ničeho se neženu. A vy si teď proklepnete bodyho. Budu si na to asi muset zvyknout. On ti vadí? Není zlej, ale mám nějakou záminku. Radši se trénu, uvidíme se u Teringemu. Dobře. Slečna Teringemová. Ne, pane Lidvý. Není to tvůj typ, jiná třída. No jo. Jo. Ty se z ní snad úplně zbláznil. Prohraješ všechny prachy, dělá z tebe blbce. Víš co, starej se radši o sebe, jasný? Jsme přece kama... Neměl jsi mě nabrat levou. No tak, kde je? A kdo? Váš kámoš, Body. Co chcete od Bodyho? Dluží mi. Spoustu peněz. Bože, už zas. Pojďte. Rovně. Tak proč jste tu? Vy jste přátelé. Přátelé? Ne, jen s ním dělám, nic víc. Tak je to? Jo. A není tady? Ne. Spoustu peněz. Včera je potřeboval do hry. Má rozum jako mimino. Slíbil, že zaplatí. Pochopte mě. Prachy si netisknu. Podrazil mě. Podrazil vás?
Počkejte moment. Chcete čaj? Ne, dík, ne. Tak vy děláte spolu, vy a Body? Jo. Ve stejné firmě? Jo. Víte, dejte mu pár dní, jo? Založím ho. Dostanete peníze zpět. Dobře. Fajn. Věřím vám. Dobře. Věříte mu, že ještě pár dní počkám. Zbohem. Je v tom až pokrk, dává věci do frcu. Ale zbývá mu jen jedna cesta. Cesta dolů. Jeho plat už na to nestačí. A? Jen nevím přesně, kolik dnes platí lidem v CI5. Co? Ano, pane Halisi. Narazil jste na chlapa... přímo z CI5. Ahoj, Georgi, dlouho jsem tě neviděl, vlez dovnitř. Ne, prosím tě, dneska ne. Do sakra. Ty mi nic neříkej. Nezatýkej mě dneska. Mám skvělýho zákazníka. A má rád nedotčený pany. Koukni se. Buď ticho. Hele, mám návrh. Zbal mě až zítra, jo? Zítra přijdu sám a budu hodnej, jo? Cokoliv chceš, ale dneska ne. Nepřišel jsem tě zbalit, Georgi. Ne? Nechci jen holku, nic víc. Cože? Jo, holku na úrovni. A co já? Říkal na úrovni. Ale takový já nemám. Potřebuješ lady. Ta má nejlepší zboží v celém městě. Vzkážu jí, aby ti je poslala. Na jakou adresu? Dobře, a v kolik? V 8 večer a musí být štíhlá blondýna a pěkně rostlá. Jo, platí. Mluvil jsem s těmi muži. Souhlasí. Velká hra? Jo, když zaplatíš vklad. No jasně, kdy a kde? Dám ti vědět. No, jde to dost rychle. Standardní procedura. Chtějí tě obrat dřív, než to udělá někdo jiný. No, já teď půjdu. Mám schůzku kvůli té holce. Pan Doyle? Nejste vy. No, už nepostáváme pod lucernou s peněženkou v ruce. Mohu jít dál? Nebo se mnou máte nějaké úmysly na chodbě? Promiňte, pojďte. Posílá mě lady. Říkejte mi... Ano? Ano, když chcete. Prý jste chtěl někoho na úrovni. Kdybych vám nevyhovovala, v některé z našich dívčích škol by se jistě někdo našel. Jste šokován? Pokud vím, nemáte právě snadné povolání. A vy jste v šoku? To mě moc těší. Nebo... Jste snad zklamaný? Ne, to ne. Dáte si? Velmi ráda. Prosím, Bloody Mary, a nešetřete? Jo, rajtujete. Velmi dobře, řekla bych. Myslel jste koně? Jo, myslel jsem koně. Parlez-vous français? Oh, parfaitement. Myslíte... Jo, myslím jazyk. To je fantazie. Uspěla byste ve společnosti. Jo, to už jsem zkusila. Je to otázka úrovně. Dřív jsem to dělala za večeři a disco. Mohla jsem mít i hraběcí titul. Dnes to dělám pro peníze. Na zdraví. Na zdraví. Chcete tu takhle sedět a povídat si? Nebo si odneseme pití do ložnice? Rád bych vám řekl, co jde. Nechci žádné výstřednosti. Tohle je dost zvláštní práce, ale za dobrou odměnu. Co máte na mysli? Chci, abyste udělala něco pro mého dobrého přítele.
dobré ráno. Dobré ráno. Ho, klid, klid, starý brachu, no tak, no tak. Asi se mě polekal. Asi nemá moc dobrý výcvik. Je dnes nádherný den? Ano, nádherný. Mohl bych vás pozvat na skleničku, až se vrátím. To je od vás milé. Víte, my Arabové věříme v osud. Je to pevná součást naší víry. To, že jsme se spolu setkali, bylo dáno vyšší mocí. Myslím, že máte pravdu. Dáte mi štěstí, určitě. Ano. Já myslím, že budu dnes v noci šťastný. Měl jsi pravdu, Nero. Tohle je jiná třída. Víc, než si myslíš. Dál jít s tebou nemůžu. Neboj, Nero, budeš můj maskot. Barevný sem nepouštějí. Ale to je proti zákonu. Mají svoje zákony. Udělali si je pro sebe, chápeš? Dobrý večer, pánové. Dobrý. Tak se tam drž. Ať viděj. Jen se neboj. Tudy, pane Body. Dík. Pane Body, věřím, že se tu nebudete s námi nudit. Doufám. Skleničku? Whisky, prosím. S ledem? Ne, díky. To jsou pánové, s nimiž budete hrát, dokud vám bude přát štěstí. Náš americký přítel... El, jsem rád, že vás poznávám. Moc mě těší. To mě taky. Pan Gregory. Těší mě. Mě taky. Vaše pití, pane Body. A, díky. Tina tu podává jen pití. Dobře. Kdy začneme? Až budeme všichni. A. Pánové, pan Rád, El. Dobrý večer. Pan Gregory, pan Body. Má drahá. Tak se na to vrhneme. Jsem stejného názoru. Mrzí mě, jestli jsem vás zdržel. Omluvte mě. Jistě. Vy dva jste tu noví. Chtěl bych vám jen říct, že pan Luče tady bude dohlížet na čistotu hry. Pravidla jsou velmi prostá. Když vznikne spor, mám poslední slovo. Beru 10% z každé sázky. Hodně štěstí. Nečekal jsem vás tady. My jsme se už setkali. Ne, jen někdo říkal, že barevní sem nesmějí. Máme naftu, pane Brody. Ta z nás dělá bílé. Body. Jsem Body. Zapamatuju si to. Víte, že jsem netušil, že Arabové hrají poker? Je to tak, pane Body. A nepijeme alkohol. Prosím. Byl jste udiven, že hrajeme poker, pane Body. Překvapil jsem vás, že to umím taky. Řekni Gregorimu, ať začne. Ať ho naláká a pak osolí. Sázím 500. No tak, Gregory, dej mu to. Jdu na to.
Přidám 10. Dohazuji. Na mě je to moc. Pane Gregory, ještě zůstanu. Ještě 400. Tak půjdu ještě výš. 1500. To stačí. Pane Bodí? Zatím jste zvyšovali noby, pane Gregory, a to nebylo moc demokratické, že? Já zůstanu a zvýším o 2000. Beru to. A zvýším na 3. Vezmete směnku? Na kolik? Na hru a zvýšení. Vypadá to na velkou hru. Máte tolik peněz, pane Body? Jo, to mám. Tak dobře, beru vaši směnku. Jste založen. Jo? Až uvidíte mé karty, zaplatíte. Nechci vidět vaše karty, pane Body. Ještě ne. Zůstávám a zvyšuji o 2000. Dobře. Jo. Tak, teď mi ukažte vaše. Výborně. Dva páry a navíc S. Rozdal jste... Pane Body. Pan Halis chce s vámi mluvit. Kvůli zaplacení vaší směnky. To vám vyšla pěkná karta. Jistě. Rozdávám. Pánové. Vy mi dlužíte moc peněz. O čem přijde taky, Gregory? Proč pak? Je to na mě podraz. Úplně klasické. Gregory je figura. Naznačujete, že provozujeme podvodnou hru? No, to by byla přece hloupost. Tohle budete splácet moc dlouho, pane Body. A k tomu ještě 25% úroku. Dlouho. Možná pořád. Ale líbíte se mi. Doopravdy. Dám vám možnost to zaplatit. Jak? Informace. Co bych vám já mohl říct? Určitě se k vám něco dostane. V CI5. Ano? Musím s vámi hned mluvit. Jen diplomatická otrava, ale je to přísně důvěrné. Počkal bys na mě v ložnici. Tudy. Nezlob se. Nenech mě čekat dlouho. Co je? Dobrý den. Zdravím. Propustě mě v 5:30 ráno. Musel někam jet. Chcete kávu? Velmi ráda. Prosím. Sladíte? Vím, že mě za tohle to neplatíte, ale z toho, co jste mi o něm řekli, je to sprosťák. Měl dnes v noci návštěvu. Nějaký plukovník. Kofi? Kafír. Ano, kafír. Poslouchala jsem je z ložnice, mluvili arabsky. Trochu jsem jim rozuměla. Člověk se to v mé profesi naučí. Zvlášť dneska. Dřív to bývala japonština. Co říkali? Něco o dnešku ráno. A to člověk brzy pochytí. Ráno, večer, ložnice. Jo, co dál? Jméno Faisit.
Fajsit. Fajsit? Bývalý ministr v exilu. Myslíte, že jde po něm? No, není to moc významný cíl. Ale o Rahada a jeho lidí člověk neví. Vidíte tamhle toho chlapa? Vsadím si, že má zbraň. Když se na to podíváme, ostatní utečou. O to vám přece nejde. No tak vy chcete, aby na něj zaútočili? Bylo by určitě snazší, kdybychom chytili Rahada přičinu. No, Traskra a jeho lidi už budou na střeše. Nebude střílet z dálky. To není Rahadův styl. Má rád těsné ulice, jistý výstřel zblízka. A díky bohu jsme tu tentokrát včas. Huntera a jeho oddíl zajistí okolí, včetně parku. Nemůže nám uniknout. Pojedeme mu naproti. Bylo by to moc pěkný, kdyby se tu objevil. Huntera jsem nažene, ušetřilo by nám to starosti. Kolik nás už ten neparchan stál času, že jo? Ale ztráta to není v žádném případě. Jeho další existence by stála životy. Nemáme štěstí. Falešný poplach. Jo, promiňte. No nic, to se někdy stane. Jo. A co uvnitř domu? Čisto. Jsou tam dva muži v záloze. Budeme ho teď 24 hodin sledovat. Noviny! To nic, nic neschází. Ale to je zvláštní. To nic, dneska se auta kradou všude. Ne, určitě toho chlapa znám. Ano, chodil k matce na večírky, ano, byl to on. Kdo je to? Nepamatuju si jeho jméno, ale vím, kde dělal. Je z CI5. Víte, o co mi jde, pane Halisi? Naše protišpionáž monitoruje MI5 a zvláštní služby, ale... CI5, to by byl... trochu moc tvrdý oříšek. Pane Rahade, dobře, že jste za mnou přišel. Hned se do toho dám. Bude to stát čas, peníze a námahu. Ale obrátil jste se na správného člověka. Dokážete sehnat tu informaci? Musím vědět, co CI5 chystá. Nejen to mám víc. Mám směnku, která patří agentovi z CI5. Chápete, pane Rahade? Mám svého muže uvnitř CI5. To už by stálo... Za 40 000, že ano? 40 000. No tak. Vím, jak to u vás chodí. Určitě máte tajný fondy. A někdo vám jistě nebude klást nepříjemný otázky, když se dokážete napojit přímo na CI5. Může z vás být generál. Co říkáte? Tak dobře. Věděl jsem, že se dohodneme. Už jde. To je ten muž. Vy? Jo, no co jde? Vy jste mé aktivum, pane Body. A já vás právě prodal. Teď patříte panu Rahádovi. Používej vchod pro otroky. A nepoškoď koberec řetězy. Vtipný. Máš to tu pěkný. To já jsem přišel zkrátka. Jak je? Jak se daří nejstarší profesi? Dobře. Kdo tohle vlastně vymyslel? Ty. No, ne, to ty. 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 Tak možná Kauli. Tak to vyjde. Ano.
Omluv nás, drahá. A jo. Tady. A co lidi? Můžou nás tu vidět. Vaše úmysly jsou jak padlý sníh. To si myslíte jenom vy. Hned budu u tebe, drahá. Jistě. Vaše sledování bylo zastaveno, aby předešli diplomatickému konfliktu. A to je dobře. A teď to horší. Existují záznamy, že jste zneužili jistou bezúhonnou muslimku. A současně zbouknul jinou ženu. Ano. Když už je o tom řeč. A kde? V Římě? Nebo v Londýně? Děláme to všichni a domů se nic nedostane. Náš tisk to zařídí. Naše okrajové indiskrece se předpokládají, tolerují. Jsou nutné a zůstávají v anonymitě. V anonymitě? Klíčové slovo, ještě jste mi nepředstavil svou přítelky. Anna Jonesová, proč? Řekla vám už, co je zač? Anna Jonesová, dcera paní Sary Jonesové. Za našich časů představitelky hnutí Svobodu pro muslimské ženy a vy žijete s její dcerou. Ani Svobodný tisk nedokáže zabránit skandálu, až to vyplave. Co mi to říkáte? Zjišťujeme to. CI5 to zjišťuje. A jistě to využije. Kdy? Nevím. Víte jak? Ne, ale zjistím to výměnou za směnku. Za půl směnky. Dobře. Proč jsem přišel? No tak, nezkoušej lhát. Máš důvod. Jo, mám. Účel světí prostředky, to je vaše heslo, že jo? Co tím myslíš? Prachy. Ty přece potřebuješ, ne? A kdyby se použili ke správnému účelu, tak bys pro ně udělal všechno, co? Možná. Můžu to zařídit. Co bych měl dělat? Zatím bez podrobností, jen zjišťuju tvůj vážný zájem. Já mám zájem. Jo, tušil jsem to. Ozvu se. No? Je to zlý. Vymysleli to pěkně. Amazoně. Jak? Už pozítří bude před velvyslanectvím demonstrace. Anna Jonesová tam bude. A několik přítelkyně její matky. Klidná demonstrace bez násilí. Policie zasáhne. A hned večer bude televize vysílat rozhovor v nejsledovanější dobu. A Anna přijde s tou dobrou zprávou. Myslíte, že by... Jo. To řekla? Přiznala, že on a já... Jistě. Vždyť se tím zničí. Zřejmě vás nenávidí, Ráde. Nebo to, co jste. Ona nesmí promluvit. Učiním a opatření. A spadnete jim přímo do pasti. Už mají prohlášení, svědectví, důkazy. A když zmizí, když bude zavražděna, můžete rovnou podepsat doznání, přítel. Mohl byste mít štěstí, kdyby se demonstrace neudržela v mezích, ale s policií to nejde. Ne, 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 to by přece šlo. Vždyť demonstrace se někdy zvrhne. Ale jistě ne u ambasády, jak víte. Zvláště ne u vaší. Jen zdvihnete prsta, je konec. No, ale vás ale mohlo by umlčí. Se to stát. Ta demonstrace bude v televizi. Jo, to je možné. Miluji tuhle propagandu. Jo, jo. To je odpověď. A co domluvený útok Evropanů z celého západu? Rozumíte? Policie mezi ně vnikne, aby jim v tom zabránila. Ale bohužel slečna Anna Jonesová bude nešťastnou náhodou ukrývána běžícím davem. A nikdo už na mě nebude moci ukázat prstem. To by šlo, ale je to složitá příprava. Budete muset sehnat nejméně 10 zabijáků. Co to udělají? Kde je vezmete? Vy je najdete. Musíte přece ty lidi v Londýně znát. To je vražda. Ať už se na to díváte jakkoliv, pořád je to vražda. Ovšem, uhradím všechny nezbytné náklady. A taky mám vaši směnku. Tím všechno smažete? Úplně? Ano. A oba se zbavíme starostí, pane Body. Je to hodně. Řekl jsem přece, že pomůžu. Tolik peněz za demonstraci. Tahle bude zvláštní.
Jo, přehlídka síly. To asi ano. Co říkáte, dokážete sehnat dost lidí? To víš, že jo. A pořádný chlapi, co se nebojí rány, viď? S tím bych si nedělal starosti. Je to kámoš, já ti za něj ručím. Jo, seženuje. Tak v sobotu? A před ambasádou. Tolik peněz. Hotově? Ovšem, že hotově. A den předem. To je nezvyklý. V nezvyklý situaci. Dobře. Platí. Zaplatíme vám to ve švýcarských francích. V korupční měně? No, to nevím. Buď švýcarský franky, nebo nic. No, dobře. Švýcarské franky. Jo, korupční měna. Já mám jen. Já vím, co máte. Švýcarské franky, anebo nic. Proč? To nevím, nějaký důvod asi mají. Musíte to vzít a vyměnit. Je pozdě, odpoledne banky mají zavřeno, neotevřou mi, to leda vám. Tak dobře. Ale proplacení provedete vy. Rozumíte? Dobře. Víte, kde jsem? Jsem rád, že jste s námi. Všechno to dává smysl, i když podivný. A vyjde to? To musí. Doyle, Body, všichni jsme se tomu věnovali. Nemluvě o vaší dceři. Ano, položila mi pár otázek kvůli tomu divochovi. Body, ne? Jestli mu prý nedáváte syrové maso. Nahon na šakala neposíláme vegetariány, sire Johne. Omyl, Kauli. Tentokrát lovíme krysu. Máš strach. Body, jsi celý? Jo, asi jo. No, už jsem si začal říkat, že bude po mně. Proč? Co kdyby jsi zapomněl na slepý náboje? No tak. Já tam nemám slepý. Klid. No. Vyrazilo tu jaká raketa, dal jsi mu správnou adresu? Jo, řekl jsem mu dvakrát, kde to je. Ví to dobře. Doveze to tam, musí. Body nemohl přijít. Proč platíte za tu operaci? To je osobní, jasný. Jasný. Je to od vás velmi milé, pane Hallisi. Nechci být v tomto okamžiku v blízkosti velvyslanectví. Dojde tam k menším potížím. Potížím? Ne, pro mne. Ne, to určitě ne. Jako obvykle, pane Rahade? Děkuji pěkně. Prosím. Díky. No, nevadilo by vám. Ne, poslušte se. Chcete vidět rozstihy? Máte tutovku? Tutovku? Ach tak. Dá se to tak říct. Dobrý typ. Lidé se scházeli před velvyslanectvím již delší dobu. A neodradil je ani chlad, ani blížící se soumrak. Lidé jsou v dobré náladě a usmívají se. Nicméně v okolních ulicích jsou již soustředěny policejní jednotky. Scotland Yard již vydal prohlášení, že klidným skupinám demonstrantů bude povoleno... Vole, přišel jste k nejlepšímu. To nejlepší nás teprve čeká, Body. Velvyslanectví bude předána petice a zbývá... Tohle si přece nenecháš ujít. Pojďme. Na konci davu dochází zřejmě k nějakým nepokojům. Je čas vyrazit. A puste! Puste mě! Puste!
Vůle davu, ano, to je to slovo popisující přesně, co se děje, neboť z masy lidí se rychle stane dav. Nestřílet. Je to protiarabská liga. Postupuje vpřed, ovládá scénu a probíjí se davem. A pozor, co pak se to děje? Dal bych milion, abych ho teď mohl vidět. To byl můj. Ten byl tvůj. Chci svého právníka. Říkám, ještě že... Ještě slovo a budete potřebovat zubaře. Pane, pan Rahat má diplomatickou imunitu. Je to tak, pane Rahade? Ano, je to přesné, pane Kauli. A proč jste sem vpadli? Padli? Pan Halis nás sem pozval. Je to tak, pane Halisi? Když to říkáte. Respektuji váš diplomatický status, pane Rahade. Nicméně vztahy mezi naší zemí a vaším milovaným vůdcem jsou takové, že jsme nucením ukázat tohle. Tak tento muž je... Ale vždyť vy ho znáte, pane Rahade. Je to hybná síla politické skupiny Annie Jonesové. Skupiny, která by chtěla svrhnout vašeho prezidenta. Tady jste s ním, pane Rahade, v dobré schotě při předání peněz. Fotka se dá sfalšovat, jistě. Ale skutečnost, že jste musel narychlo vyměnit větší obnos liber šterlinku na švýcarské franky, je zaznamenána dobře. Dokonce jste v bance požádal o výjimku mimo pracovní dobu. Ta dívka, Anna, byla... Velice drahá. Podvedli jste mě. Potras. No, možná ano, ale to bude muset rozhodnout váš prezident, víte? A jak na tom vaše zřízení teď je, pochyby a podezření se zvýší. Víte, co myslím? Že váš pan prezident bude považovat předání této fotky za akt přátelské vůle, výraz obavy o jeho bezpečnost. A to jen posílí dobré vztahy mezi našimi zeměmi. Asi vás odvolají a my se vás zbavíme. Takhle mě zabijete. My, pane Rahade? Ne, zabíjet budou jenom vaši krajané. Sbohem, pane Rahade. Dobrý večer. Dobrý, volí. Kde pak máme dojela? Dobrý večer. Dojele. Právě jsem mluvil s Anou o starých časech. Vyšlo najevo, že jsem se dobře znal s jejím otcem. Ale... Otec dělal ve vládě. Na co se napijeme? Na Rahada. To ne, to by mi úplně zhořklo v ústech. Víte co? Napijeme se na jednu zvláštní dámu. No, s tím souhlasím. Já tak. Dámu? To jsem, jinak bych přišla o práci. Ano? Tak na zvláštní dámu. V českém znění dále hráli Marcel Vašinka, Rudolf Jelínek, Miluše Šplechtová, Otakar Brousek mladší, Jiří Havel, Karel Urbánek, Stanislav Lehký, Josef Carda a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.